Vidět a být viděn. Pro pohyb na silnici naprosto klíčové pravidlo. Platí v noci i ve dne. Ve dne snižuje správné osvětlení pravděpodobnost, že nehoda skončí jako smrtelná o čtvrtinu. V noci je ale nebezpečí, že nehoda skončí smrtí některého z jejich účastníků více než dvakrát větší než za dne. A správné osvětlení a respektování pravidla vidět a být viděn je tu proto naprosto zásadní. Jeden člověk v autě, jo? Jeden člověk v autě. Jeden, jo? Zkusili bychom tady len ty dvě. Jestli se tam dostane. Máte chránící desku? Špatně seřízené světlomety mohou dohled řidiče zkrátit až o 30 metrů, nebo naopak až 20krát zvýšit riziko oslnění protijedoucích řidičů. Podobně nebezpečné může být i znečištění čelního skla, které může snížit viditelnost až o 30%. Zvlášť důležité je respektovat pravidlo jet jen tak rychle, abyste stihli zastavit na vzdálenost, na kterou máte rozhled. Při svícení potkávacími světly by proto rychlost neměla přesahovat 50 km v hodině. Jen tak má řidič šanci, že stihne bezpečně zastavit před tmavou neosvětlenou překážkou. A na toto pravidlo by měli řidiči pamatovat i při přepínání z dálkových na potkávací světla a patřičně přitom zpomalit. Tma číhající mimo dosah jejich reflektorů totiž může skrývat cokoliv. I smrt. Zvláště ohrožení jsou v takových případech chodci, především, když nejsou dobře vidět. Reflexní prvky na rukou a nohou chodce můžou až trojnásobit vzdálenost, ze kterého řidič uvidí. A ten tak má třikrát více času reagovat. S rozsvícenými potkávacími světly uvidí řidič chodce bez reflexních prvků maximálně na 50 metrů. Při 80 tak má jen 2 vteřiny na reakci. Navíc, když svítí potkávacími světly, většinou je to kvůli autu v protisměru, které může řidiči třeba i znemožnit se chodci včas vyhnout. A podobná situace nastává u nečekaných situací, u nehod nebo ve chvíli, kdy vám vozidlo vypoví službu. Bez reflexních vest a výstražného trojúhelníku je pak člověk i jeho auto těžko viditelnou překážkou, před kterou rychle jedoucí vůz už nestihne dobrzdit. Obavu ze tmy měli lidé snad odjakživa. Ale mnozí řidiči jakoby na ně za volantem vozu zapomínali, či jakoby se jí snažili ujet a pokořit ji. Statistiky přitom jasně ukazují, že pradávný strach ze tmy je i při veškerém technologickém pokroku stále stejně aktuální. A pokud ho pocit moci, který se u řidičů za volantem občas zmocňuje, přebije, může ho velmi tvrdě připomenout první stín, který se před vámi ze tmy vynoří. Zvlášť, pokud ten stín zapomněl na to, že být viděn mu na silnici může zachránit život. Říká se, že co oko nevidí, to srdce nebolí. Ale někdy to, co včas nevidíme, může zabolet mnohem víc, než by se dalo snést. Ty to zvládneš, CZ.